Maťáš bydlí v Čisovicích, do školy každý den peláší. 5 za psaní včera dostal, i když se hrozně moc snažil. Polívku vůbec nemá rád, kečup miluje jak blázen, kamarády všude kolem má, na kole jezdí přes hráze. Na mobilu hraje hry non-stop, Instagram sleduje pořád, brácha Kuba v pokoji si hýzdá a Matyáš se směje nahlas. Polívku vůbec nemá rád, kečup miluje jak blázen, kamarády všude kolem má, na kole jezdí přes hráze. Mamka Luvka peče dorty sladké, táta Ondra opravuje auto, všichni doma tvoří rodinný kruh a Matyáš roste s radostí v srdci. Lubka peče dorty sladké, táta Ondra opravuje auto, všichni doma tvoří rodinný kruh.